Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dneska bude se mnou tady můj brácha, Sam. Já tady asi na něj počkám. Takže asi půjdu do svého domečku si něco tady ještě udělat. Tak určitě tady dá něco. Ty máš tam i televizi? Tady si dám takhle tuto tu bílou vlnu. Nebo sníh. To je sníh? Jo. Tak, teď jsem to nějak zasekla. Ne. Tak. A asi si tady někdy udělám televizi. Nebo ne, tady to zbourám. Kdy už tam budu? Tak. Udělám si diamantovou sedačku. Já jsem si to zboural. Možná. Tak. Takže jdem si diamantovou sedačku. Si tady. Ne! Ach jo! Udělám. Možná, že můj brácha tady dneska asi nebude. Městečku. Takže černou vlnu. Má to sluchátka? Jo, tak pojď. Sluchátka. Tak to asi bude naše televize, která se nebude hrát. Takže já se budu nahoru se trošku prospat. Jako nechci sem dát. Ty máš nahoře postel? Jo. Tady tak spím já. Ježko, je oči. To se mi moc nepovedlo. Tak tady budu spát. Jaký jste pace? Já jsem teda ve druhém. A Sam? Sam tady ještě není. To říkala moje sestřenice Sofinka. Ty si nevšímejte. Tak sem dám postel. Tak. Já mám asi crafting, vezmu si crafting table. A jsem... Přemaluji. A se budu potřebovat svíčky. Jo, tady. Tak, crafting table. A na něj svíčku. Ježiši, pavouk. Na něj svíčku. To... Tak já tady to nechci. Půjdu sem a dám se klesem. Tak. Tak dneska vás nepotkám. Tak já dneska si sem dám ohrádku,
Nebo ne, ohrádku ne. A takový plot, který se otvírá. Hop, aby se mohl zajít do svý. Tak. Jak to udělal? Tak prostě... Já to nechci dát. Tohle to sklo. Aby jsme si tady takhle nepovídali. Aby mě tady takhle nerušil. Já tě budu zlučit. Nebudeš. Lukáš, ale to takhle jde. Hop, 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 hop. Hop. Tak, já se bude odpovím. Dneska se půjdu nakoupit nějaké jídlo. Vidíš, to je oči. Ježkovi oči. Potřebuju diamanty. Ježkovi oči. Potřebuju diamanty, já žádné nemám. Je takové hrozné. Já budu muset mlátit lukou. Ježiš, bývá mi tak málo životu. A to bude další kostlivec. Ale pavouk je nejhorší. Pavouk. Ty nemáš, ty jsi, kde máš ty ostatní věci, ty jsi umřel. Já jdu tady takhle nakoupit. Za diamanty. Meč. Dobrý den, pane. Můžu si koupit nějaké jídlo? Tady dám vám za to pár diamantů. Můžu si koupit nějaké jídlo? Tady máte tady ty diamanty. Vy nechcete diamanty? Tak mi dejte aspoň něco zadarmo.